ten COVID neuvěřitelně akceleroval změny v chování těch lidí. Protože já to vidím hodně u klientů, který dřív byli přesvědčení o tom, že pokud chtějí něco dělat, tak potřebují počítač. A všichni měli pocit, že když mají notebook, tak k němu potřebují ten stolní počítač. A ten správný počítač je ten stolní, zatímco ten notebook je nevýkonný. Pak přišla ale druhá fáze, kdy ty lidi pochopili, že ať už mají stolní počítač nebo notebook, tak prostě na spoustu činností jim stačí tablet nebo telefon. Protože dřív to ani jako nevyzkoušeli a protože byli v té covidové nouzi, kdy najednou se jako doma museli všichni podělit o to, co tam leží, tak najednou se ukázalo, že to dítě z toho tabletu tu online výuku prostě zvládnout musí, protože žádný další počítač volný už nemáme. Protože ten hlavní počítač ten musí dostat tačka nebo který z toho pracují, nic jiného nekoupíte, protože to jednak není, druhak na to nemáte, takže prostě najednou se prostě spousta věcí, které se dřív považovaly za počítačový, začaly dělat na tabletech a telefonech. A ten covid prostě ty lidi dotlačil k té změně uvažování. A ta změna by za jiných okolností probíhala jako výrazně pomalejc.